Ještě před začátkem tohoto videa bych chtěl vyjádřit upřímnou soustrast rodině Steva Prísta. Tohle video obsahuje drastické fotografie mrtvého rozčtvrceného těla. Z toho důvodu je také video omezeno věkem. Takže slabší povahy. Nekoukejte se. Otilie Vranská Otilie Vranská se narodila 9. března 1911 v slovenské obci Brezno nad Hronom. Její rodiče měli celkem pět dětí, čtyři dcery a syna. Otec zametal ulice a rodina žila ve stálé finanční tísni. Otilie strávila za krádeže tři roky v polepšovně. Už v 11 letech utekla z domu. V 18 letech byla trestána za potulku. Nějaký čas pobývala v Žilině. Tvrdila o sobě, že je čišnice bez zaměstnání. V březnu 1933 odjela do Prahy za lepším živobytím. žádné služby však dlouho nevydržela a začala si přivydělávat prostitucí. Pravděpodobně se však nejednalo o prostituci klasickou, spíše nabízela sexuální služby za ubytování, stravu, útratu v restauraci a tak dále. Je možné, že se pokoušela seznámit s dobře zajištěným mužem, které, který by nabídl snětek. Ostatní prostitutky pohrdali a popisovali jako naivní vesnické tele. Známá byla také pod přezdívkou Slovačka. Dne 31. srpna 1933 se Vranská najedla u své bytné. Zmínila se že má kolem 20. hodiny schůzku s nějakým rotmistrem, který ji přislíbil snatek a zaměstnání ve vojenské prádelně. Bytná jí vyčetla, že dluží za nájem a varovala ji, aby se nevracela po půlnoci. Později se Vranská pohybovala po městě v doprovodu své bývalé spolubydlící Velingrové. V pasáži Koruna se kolem osmé setkali s rotmistrem Josefem Pěkným, Tomu však dělala společnost nová partnerka, prostitutka Antonie Koklesová, se kterou se Vranská znala už ze Žíliny. Podle Wellingerové došlo k hádce, po které se pěkný Koklesová a Vranská společně přesunuli do restaurace u kupců. Tam se Vranská najedla a vypila několik piv. Stěžovala si, že nemůže jít tak pozdě domů, protože by se bytná zlobila. Koklesová jí nabídla přes kpání vlastní byt, ale Vranská odmítla. Sdělila jim svůj úmysl přespat u čišníka z kavárny Rokoko. Ten však pracoval a navíc později vypověděl, že se s Vránskou nezná tak dobře, aby ji u sebe nechal. Z restaurace Trojce odešla na Karlovo náměstí, kde se kolem jedenácté Vranská odpojila. Koklesová s pěkným odešla do jeho bytu, kde se zdrželi až do rána. Vranská se přesunula do kavárny u politické mrtvoli kam přišla s nápadným mladíkem s kudrnatými blond vlasy. Jo, totožnost nebyla nikdy zjištěna. Ten jí objednal muškátové víno a jablko, které později pomohlo při určení doby smrti. Naposledy byla spatřena v restauraci u V Melantrichové ulici asi hodinu po půlnoci. Nahlížela do tanečního sálu, jako by nikoho hledala, ale dovnitř nevešla a neznámo jak a kdy se v restauraci kdy restauraci opustila. Hnědý, starší cestovní kufr, ovázaný provazy, objevil zaměstnanec drah 2. září 1933 v osobním vlaku z Prahy v železniční stanici v Bratislavě. Obsahoval ženskou hlavu a dolní končetiny zabalené do ložního prádla. Podobný kufr s ženským trupem objevili téhož jiném vlaku v Košicích. Ostatky neznámé ženy byly po prvotním ohledání a pitvě odeslány v zaletovaných pouzdrech do Prahy, která byla určena jako místo, kde byly kufry do vlaku při předešlého dne naloženy. Později se přihlásil student, který cestoval v kupe, ve kterém se jeden z kufrů našel. Ten popsal mavšího podsaditého muže, který kufr do kupé přinesl a okamžitě vystoupil. Rozdílné popisy tohoto muže poskytli i, poskytli i další svědci. Jeho totožnost však nebyla zjištěna. Kufry byly do vlaku naloženy 1. září večer na Masarykově a Wilsonově nádraží v Praze. Kromě části těl obsahovaly několik novinových výtisků různého data. Pánské spodní prádlo, dámské kombiné, mycí houbu a netradiční prostěradla tím písmem K, respektive K1. Policie Bohužel neprovedla zajištění otisku prstů z obou kufrů a přemětu v nich. Ti dohrom, ty dohromady vážily přes 70 kg. Bylo proto pravděpodobné, že ke jejich přepravě na nádraží použil pachatel nějaký dopravní prostředek. Dosud, neidentifikované tělo bylo důkladně omyto, učesáno a nafoceno. Fotografie byly zveřejněny v tisku s výzvou pro případné svědky případ neznámé z kufru budil značnou pozornost. Fotografie oběti kufry a přeměty z nich byly vystaveny ve výloze policejní stanice v Bartolomějské ulici, kde si je prolédlo značné množství lidí. 6. září ostatky pozitivně identifikovaly se sestry Vranské. Jedna z nich ji poznala z fotografií už dříve, ale byla Wellingerovou ujištěna o tom, že s Otýlí mluvila ještě po nálezu těla. Ačkoliv do Prahy přijela i její matka, tělo jí nebylo ukázáno, protože identifikace už nebyla potřebná. O případu intenzivně informoval tehdejší tisk, který se nevyhnul jisté senzace chtivosti a předložil veřejnosti některé zavádějící informace. Policie už během prvního týdne obdržela skoro 700 dopisů týkající se případu. Všechna udání se však ukázala jako nepodstatněná, neopodstatněná či motivovaná úmyslem někoho poškodit. Až do listopadu 1933 chodila do redakce deníku poslední list dopisy opatřené razítkem Phantom ulice a podepsané jménem Karel Vodouary či Karel XE. V nich se údajně vrah přiznal, že 1. září potkal vranskou náhodou v Perlové ulici a po krátkém nenuceném hovoru ji nabídl, a šli k němu do bytu. Tam si však řekla o peníze za polhání styk, takže si uvědomil, že je to prostitutka. Protože mu jedna taková minulosti ublížila, vranskou omámil, omráčil a její tělo rozřezal podle obrázku lidské kosti. Kufry odvezl na dvou koláků na nádraží. Informace o profesi Vranské nebyla v té době veřejnosti oznámena. Fantom se také ukázal k další, doznal k další nevyřesené pražské vraždě prostitutky Janotové. Zmínil se také, že chce ve vraždění pokračovat i v budoucnosti. Popsal se jako bohatý dědic a člověk značně zcestovalý. Doložil jistou znalost angličtiny. Vraždil prý pro vlastní potěšení ačkoliv dopis působil autenticky, některé v nich obsažené informace zněly nevěrohodně. Znáci odhalili, že pisatelem je asi 40-letý muž dobré inteligence s vyšším než základním vzděláním, přestože některé dopisy donesl do redakce poleního listu, pisatel osobně nebyl nikdy dopaden. Bitva těla odhalila na hlavě dvě rány, způsobené nejspíš sekáčkem na maso. Jedna rána byla zdvojená, útočník se tedy trefil dvakrát do stejného místa. Tato rána pronikla 6 cm hluboko do mozku a pravděpodobně způsobila bezvědomí. Poté došlo k oddělení hlavy dvěma silnými řezy nožem, které bylo provedeno ještě zaživa, o čem svědčilo množství vdechnuté krve. Vrah po smrti zasadil oběti ještě sedm bodných rán do levého prsu. Tři z rán pronikly do plic. Poté v tříslech oddělil nohy. Ty ještě nařízl v kolenech, aby se dali do kufru ohnout. Tělo bylo omité, našla se v něm kokosová vlákna pocházející pravděpodobně z rohože, která se tehdy používala v koupelnách. To svědčilo o provedení vraždy v domácím prostředí. Byte s vlastní koupelnou v té době nebyly příliš běžné. V žaludku byly nalezeny nestrávené zbytky jablka původní pitevní zprávě byl naznačen jistý stupeň odbornosti při oddělování končetin. Tento závěr byl později spochybněn. Na základě nestrávení zbytku jablka, které podle svědků v Vranská kolem půlnoci u politické mrtvoly, se předpokládalo, že musela zemřít 1. září mezi 1. a 3. hodinou raní. Ačkoliv personál podniků politické mrtvoly podezřelého blondýna od vidění znal, nedokázal k jeho osobě uvést z bližšího. Rotmistr Pěkný se na policii nepřihlásil a musel být vypátran. Nabídku k sňatku i hadku s Vranskou popřel. S Antoní Koklesovou si navzájem potvrdili alibi. To měl čišník z kavárny Rokoko. Opravář kufrů se zvláštními anglickými zámky se přes opakované výzvy nepřihlásil. Žádné další stopy se vyšetřovatelům nepodařilo zajistit. Veškeré podměty od veřejnosti bylo nudné prověřit, Což vyšetřování značně zbrzdilo. Revize tří nevyřešených vražd prostitutek z předchozích let, černě vraždy a notové, také nepřinesla žádný výsledek. Po dalších desetiletí se objevovalo velké množství různých teorií, ani jedna však nemohla případ úspěšně vyřešit. Dopisy se jmény domělých pachatelů docházely až do roku 1966. Dohromady jich bylo přes 5000. Jedním z obviněních se stal dokonce přítel prezidenta Masaryka Mudur Arnold Tirásek. Případ je dones často zmiňován v souvislosti s jakoukoliv vraždou zahrnující definitivní štvrcení, tedy rozřezání obětí za účelem odstranění těla. Vražda Otýlie Vranské se stala nejznámějším pomníkem československé kriminalistiky. V roce 2017 se objevila informace od Radka Galaše, podle kterého má policie řadu nepřímých důkazů a také vzorku vlasů neznámé osoby, který se našel v ruce zavražděné. Ten by mohl, ten by mohl být použit k porovnání DNA se vzorky od potomků původní podezřelých. Takže pokud se vám tenhle creepy fest líbil, zanechte tu like. Pokud nemáte odběr, tu odběr a se tím čau.